Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Zuzana Smitová. Dobrý den. Dobrý den. Zuzana je komunikační koučka, zaměřená především na dospívající děti. Dnes se budeme věnovat tématu určenému spíše vyučujícím a tím je krizová intervence ve školách. Tak základní otázka, co mě k tomu napadá, co to vůbec je, ta krizová intervence? Tak já bych to řekla opravdu jako zjednodušeně. Ta krizová intervence z toho, jak to já vnímám, je to, že my vlastně potřebujeme nějak prvotně ošetřit toho žáka v krizi, buď to žáka nebo celou třídu. Takže to je z mého pohledu takový jakoby základ krizové intervence. Z tohohle toho pohledu, toho našeho dnešního rozhovoru, já bych právě chtěla jako zdůraznit, proč je důležitý, aby vyučující měl přehled o tom, co to vlastně je krizová intervence, protože se mu může stát, že ji bude potřebovat a naopak výdám situace, kdy si myslím, že opravdu se to už děje, ne že se to může stát, že se to děje. To znamená, že když bychom mluvili v reálných příkladech ze školství, tak se běžně stává, že student nebo žák je v nějaké krizi, menší nebo větší, a pokud učitel ten vyu, nebo ten vyučující ví, co může dělat v tu chvíli, aby to, řekněme, nezhoršil, tak vlastně to může hodně pomoct. Takže takový ty základní povědomí by prostě měl mít. K tomu, kde se dá to školení získat, nebo kde ti vyučující se mohou dostat k informacím, se asi ještě dostaneme. Teď by mě teda zajímalo, jestli teda vyučující mají povědomí o tom, jak zasáhnout při krizové intervenci, nebo jestli to spíš řeší vedení školy. Jestli to je věc, kterou by měli sami někde dohledat, anebo jestli je to otázka toho, jak se k tomu staví ta škola? Ono tohle to si myslím, že může být hodně individuální. Já bych osobně byla úplně šíleně nadšená, kdyby se k tomu stavěla škola jako, jako základ, aby to vlastně jako podporovala. To by bylo úplně jako úžasný. Na druhou stranu je mi jasný, že v dnešní době to zatím ještě jako se moc neděje. Takže potom, když se na to podíváme z toho pohledu vyučujícího, tak to máte stejný, jako když máte dva učitele, třeba matematiky, tak nějaký ten základ budou mít stejný a ten přístup může být rozdílný. Takže stejným způsobem, pokud ten vyučující chce být, řekněme, učitelem, který bude do školy chodit rád, bude zvládat různé situace s žáky tak se bude snažit nějakým způsobem, řekněme, v sebe vzdělávat, zjišťovat si nějaké informace. Já to trošičku přirovnávám k tomu, že je dobrý pro všechny, co pracují s dětmi a, nebo s lidmi, aby měli nějaký povědomí o třeba takových jako první pomoci. Jo, když se stane nějaký úraz nebo něco, co jako v, jako, v akutních případech dělat. Takže vlastně tady to je taková jako emocionální první pomoc. Je dobrý mít nějaký přehled, aspoň základní. A pokud mě to hodně zajímá, chci se víc vzdělávat, tak jako super, do toho. Ale ten základní předmět si myslím, že fakt jako by měl každý ten vyučující mít. To je můj názor. Tak to už se potom bavíme o pří, uh, přístupu toho jednotlivého vyučujícího, hmm. o jeho empatii, dejme tomu, nebo o jeho jako, uh, osobní nějaké angažovanosti. Je něco, co ta škola může udělat, nějak to prostředí třeba přizpůsobit tomu, aby ta hmm. krizová intervence mohla být příjemnější jak pro ty vyučující, hmm. tak pro studující? Je jasný, že krize může nastat vždycky. Ale pokud budou studenti a žáci víc v pohodě a Vlastně ten pedagogický sbor také, tak je tam mnohem menší šance, že to vyústí v nějakou krizi, než když jako řekněme, tam bude nějaký jakoby, buď to náhlý nebo dlouho trvající stres. Existují školy, kde jsou třeba místnosti, kde, kde je nějaká místnost, která je taková, řekněme, kde si můžou studenti nebo žáci jít sklidnit, když se necítí úplně v pohodě, cítí jako že něco se děje, tak tam prostě existuje taková místnost, kde třeba je i psycholog k dispozici, nebo, nebo někdo, kdo se jim teda může věnovat. Zároveň jsem se třeba na to ptala studentů, s kterými často třeba hovořím, a ptala jsem se, jak to třeba řeší. Protože oni už, když jsou třeba starší, tak už jako poznají, že se něco děje. A ve to řeší tak, že chodí na záchod. opravdu to tak je, protože to je jako jediná, jediná možnost, kam vlastně si v vozovkách můžou zalíst. <laughs> Takže když jako jim špatně cítí, že na ně něco jde, jim jako není dobře, tak 90% z nich mi odpovědělo na záchod. Okamžitě prostě Potřebuju odejít, odcházím, odcházím na záchod a tam třeba sedím. Sedím tam na zemi. A to si myslím, že je smutný, když se tohle to děje. Ještě bych to teda specifikovala, nebo bych ráda vyjasnila. Ta krizová intervence se netýká přímo práce školního psychologa nebo psycholožky, ale je to trošku něco jiného. Z mého pohledu školní psychologové by měli mít opravdu jako trénink, minimálně aspoň základní trénink krizové intervence, protože by měli vědět, co mají dělat. Tady se nejedná o to, že bychom jako vyučující měli nějakým způsobem jakoby řešit ten daný problém. My potřebujeme vlastně v tu chvíli vyřešit tu situaci, aby ten žák nebo student se dostal do toho stavu před tou krizí. Takže vlastně jakoby nějakým způsobem trošičku to jako normalizovat. Ve chvíli, kdy tam je, se jedná o ohrožení zdraví nebo života, tam už jsou prostě přesně daný, daný kroky. Ale pokud by třeba měl ten student nebo žák nějaký opakující se úzkosti, tak to neznamená, že když se to stane jednou, takže se to nestane znova. A zároveň to neznamená, že když se to stane několikrát, že to bude mít do konce života. Tam je potřeba, že on v tuhle tu chvíli vlastně nedokáže sám se svými silami zpracovat nějaký silný emoce. Potřebuje pomoc. A ta pomoc může i spočívat v tom, jenom že ho někdo vyslechne. Že vlastně tam najednou někdo je, kdo ho poslouchá, nějaká dospělá pečující osoba, která má zájem o ten jeho problém, nehodnotí ho, nedává mu žádný rady, prostě opravdu tam je pro něho, poslechne si ho a už jenom tohleto má velký, pro toho mladýho nebo pro to dítě má úplně jako enormní, enormní prostě výsledek. Ačkoliv rozumím tomu, že jde o takový čistě lidský přístup, tak chápu, že lidi, kteří vyučující se obávají té krizové intervence, hmm. protože mají třeba pocit, že nejsou dostatečně vzdělaní v té otázce. Tak by možná bylo fajn si teď říct, když teda jsem vyučující, a chci se trošku něco dozvědět dalšího, kam se mohu obracet, abych se něco hmm. dozvěděla? Ono toho, já si myslím, že toho je docela jako v dnešní době, opravdu ty možnosti jsou poměrně jako velké. Já můžu třeba mluvit o tom, co jsem, co jsem já sama absolvovala, to asi jako bylo nejlepší. Já jsem byla na dvoudenním prezenčním kurzu od Linky Bezpečí a to byly vlastně základy krizové intervence a to si myslím, že je úžasný v tom smyslu, že to je vlastně prezenční a že to opravdu je dělaný na tu praktickou zkušenost. To znamená ten první den a nejenom celý ten den, ale jako i v tom první dnu už jsme vlastně měli nějaký, nejenom teorii, ale už nějaký praktický simulace různých situací. Zkoušeli jsme si to, zároveň jsme si dávali zpětní vazby vzájemně. A bylo zajímavé vidět, že tam byla poměrně jako velká škála různých profesí, protože tam byly jak učitelé, tak tam byly vlastně rodiče, tak tam byly pomáhající profese. Byl tam i farář, myslím, že dva dokonce zrovna, protože pracují zase s mladými lidmi. A o to, o to, to bylo i zajímavější vlastně vidět ty různé pohledy, přístupy zase z jejich praxe, takže jsme mohli jakoby vlastně sdílet i různé zkušenosti a já tady ještě pak doplním, že jsou i další možnosti toho školení, nejenom ta linka bezpečí Centrum psychologických služeb Ostrava Cepsis. A pak ještě od vás mám teda informaci o Akademii SOFA, která poskytuje jo. úvod do krizové intervenci. Taky. Dostávám se taky k takovému nepříjemnému, možná pro lékaře, který vyučující okamžiku, kteří se bojí nebo nechtějí zasáhnout, nechtějí poskytovat tu, tu krizovou intervenci. Z čeho, čeho mají strach? Když se o tom bavíme, tak to zní, že to je vlastně taková lidská empatická věc, jednoduchá, tak máte zkušenost s tím? Hmm. Samozřejmě to berte jako zase můj, můj názor, můj takovou nějakou observaci, toho, co jako sleduju kolem sebe. Mně přijde, že často vůbec jako dospělí máme tendenci, když vidíme, že se něco někde děje, tak my máme tendenci jako napravit vidíme, že ten student nebo ten žák je v nějaké krizi, ne v nějakém stresu prostě a my, my, jako chceme, aby jsme ho z toho co nejrychleji jako dostali. Můžeme mít pocit, že prostě vlastně nevíme, co máme dělat, že vlastně jako máme strach, jako Ježíš, co když udělám něco špatně, co když to bude ještě horší, no tak to je lepší nedělat nic. To není moje práce, já jsem přece tady jako učitel, já jako tady nemám, to je práce psychologa. Tady jde o to, že účelem není, aby my jsme něco vyřešili, ale jak jsem říkala, účelem je, aby jsme opravdu poskytli takovou jakoby tu první pomoc emocionální, aby to dítě vidělo, že tam někdo je. Ono i na lince bezpečí, když volají na ty krizové linky, třeba když můžou volat děti, tak tam samozřejmě taky ty situace s nima hledají řešení, ale vždycky se to jedná o tu konkrétní situaci. Jo? A potom už se postupuje dál, jestli je potřeba nějaký návštěvy psychologa, psychoterapeuta a tak dále, medikace nebo nemedikace, jestli někdy opravdu postačí v uvozovkách, že ten žák nebo ten student se vlastně naučí, jakým způsobem u sebe rozeznat, že se něco děje a co mu pomáhá. Každým pomáhá něco jiného. A on se vlastně jako naučí najít ty svoje záchytné body, kdy vlastně to může mu pomoct. Vlastně o nich teďka neví, protože s ním o tom nikdo nemluvil. A to mě přivádí k jedné jako další zajímavý věc. Když jsem takhle se bavila s těma studentama, tady to byla teda střední škola, tak uh, oni řekli jakou zajímavou věc a to bylo to, že a třeba nás to jako dospělí třeba ani jako nenapadne. A to bylo to, že já jsem se ptala jich, co jim přijde, že jako by jim mohlo bránit v tom, aby třeba někam takhle šli, když by třeba, řekněme, v té škole byl ten psycholog, případně někdo jiný, za kým můžou jít. Ta jedna studentka mi řekla, že pokud nejsou zvyklí o tom s nikým mluvit, tak za nikým nepůjdou. Tak se budou držet v sobě dál. Tak se to budou držet v sobě. A tohle je velmi zajímavá věc, protože my můžeme mít připravený úplně jako úžasný prostředí, úžasný prostě jako personál tam všechno, ale pokud ty žáci a studenti nebudou zvyklí, že můžou mluvit o svých pocitech a že to je OK se nějak cítit, tak oni to stejně nevyužijou. Tak tohle je asi otázka taky nastavení toho učitele nebo učitelky, hmm. jestli se s těmi dětmi baví od začátku. Já mám třeba z základní školy zkušenost, že moje dcery jsou ve třídách, kde to funguje a kdy si takhle jako povídají o tom, jak co dělali o víkendu a tak. Těm krokům, kterým se mohou vyučující věnovat ve chvíli, kdy krize přijde, se dostaneme. Ale mě by teď zajímalo taková základní otázka, jak se ta krize pozná. Je to třeba cítit už hmm. v atmosféře? Samozřejmě zase záleží, jestli se bavíme o jakoby jednotlivci že jako třeba celkově je tam jeden, jeden, žák, jeden student, který najednou z nějakého důvodu se něco stalo, co vlastně u něho vyvolalo, řekněme, nějaký stav, kdy jeho emoce už jsou tak no, na takový vysoký jako úrovni rozjetý, že to nedokáže jakoby sám zvládnout a dochází ke krizi. A nebo jestli se něco stalo ve třídě, nějaká, může to být třeba i nehoda, a najednou je ta celá třída v krizi. Případně, jestli se třeba něco děje ve společnosti, víme nedávné situace, kdy e, si myslím, že je hrozně důležité bavit se o tom s dětmi, protože jakmile se děje něco, co jsme ještě nezažili, tak my vlastně jako nevíme, co máme očekávat a jsme v mnohem větším stresu, protože to neznáme. To neznámý je ten největší stresor. <laughs> Z mého pohledu opravdu hodně silný. To znamená prostě se bavit o tom a normalizovat, a to jsou vlastně už i ty kroky, který, kterým se dostaneme, normalizovat, že je úplně normální se takhle cítit. Pojďme ještě k té zpětné vazbě těch studujících, o tom jste mluvila před chvilkou, to je příklad ze školy, já nebudu, nebudu jmenovat, z jaké školy je to střední škola. A tam vlastně to mají tak, že tam teda mají k dispozici, to je to jako větší škola, mají tam k dispozici místnost, kde je školený pracovník, nevím konkrétně, jestli to je psycholog případně, nebo jestli to je výchovní poradce, ale prostě je tam osoba, za kterou děti můžou jít. Vědí, že tam můžou jít, můžou tam jít, když se necítí dobře. Já jsem se o tom s nimi bavila a zajímavá situace byla, že vlastně mi řekla jedna ta studentka, že teda se, taky se jim stalo, že tam teda nikdo nebyl, což, což je nepříjemný, když teda tam někdo jde a on tam nikdo není, tak možná jako ošetřit to, aby teda bylo jasné, jako kdy tam někdo je a podobně. A to je spíš jako technická věc, řekněme. Ale pak se právě stalo, že tam ta jedna studentka vloženě vyprávěla o své zkušenosti, že tam teda byla, byla tam dvakrát a při té první návštěvě, nebo při té druhé, to je v podstatě jako jedno, při té jedné návštěvě, ta, řekněme, učitelka jí pomohla a při té druhé jí nepomohla. Jiná. Přitom obě byly jako přátelský, příjemní. tam to nebylo, že by, se, že by jakoby dělali něco, co by neměli, jo? což se stává, že jim se stává, že ten, řekněme, ten učitel, řekněme, zlehčuje ty situace a podobně. Jo? Ale opravdu věděli, co mají dělat. To znamená, že tam byli jako vyškoleni na to. Přesto tam byl tenhle ten pocit a já mě to hrozně zaujalo tohle sto, A tak jsem si ptala, jestli by byla ochotná mi jakoby, to trošičku osvětlit a popsat mi ty rozdíly. Ten hlavní rozdíl byl ten, že ona se vlastně jakoby necítila příjemně v tom druhém případě. Já jsem říkala, ok, jak to, jako popiš mi to, co, co k tomu vlastně jako napomohlo, k týhle tomu pocitu, nepříjemnému pocitu u ona, ona říkala, že, že vlastně měla takový jako pocit už z toho, jak ta paní vystupovala, jak jako seděla, jak jako ta, ta neverbální komunikace, tam prostě jako nebyla úplně, Bych to nazvala jako welcoming, a teďka mi nenapadá to český, český výraz jako no, vítající. To možná říkala, <laughs> nebo... A ona si prostě jako něco se jí ptala, zapisovala si, koukala se na ní a bylo to takové, ona říkala, že si připrala jak nějakýho jako výslechu, takový jako sterilní prostě. Jo? Že jsem prostě nepři, nepřipravila se tam dobře. Řekla, že už tam nepůjde. Vy hovoříte i s těmi studujícími, hmm, hmm. tak co na ně platí, co oceňují, co je pro ně příjemné a na co by si ti vedoucí škol měli dát pozor, když právě jmenují takovouhle důležitou osobu. Hmm. Já tady zase budu vlastně vycházet z toho, když se bavím s žáky a ze studenty, protože, jak říkám, je to moje téma, takže mě to zajímá. A když mám jakoukoliv možnost, tak se vždycky zeptám, jestli bych se mohla na pár věcí zeptat. Když bych to jako schrnula, tak ve směs, jakmile ten vyučující působí tak, že mu záleží na těch studentech, jakmile tam je vazba, my se zase dostaneme k vazbám, prostě, jo, jakmile tam prostě je ta vazba. Takže oni mu věří. Oni mu věří, protože on je neschodí, on, on to nebude zlehčovat, bagatelizovat, nebude je kritizovat. Prostě je vidět, že za ním můžou přijít a nemusí mít strach říct něco, i když to bude nějaký problém. Určitě říkali, že by prostě nešli za někým, kdo, kdo se chová povýšeně. A potom, že by spíš nešli za profesorem, který, nebo za učitelem, který je dusí, <laughs> ve smyslu toho, pokud prostě někoho znají z hodin. A teďka to nejde o to, že je přísný. Tam je velký rozdíl mezi dusit někoho a být přísný. Takže to ne, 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 neznamená, že by ten, že by šli za někým, kdo není přísný, ale někdo, kdo se jakoby po nich vozí, kdo je dusí, kdo využívá takovou tu, řekněme, moc k tomu, aby je k něčemu donutil, tak za takovým člověkem by prostě nešli. Tak on pak by to mohlo snadno zneužít, a to i ty děti chápou. Jo, že opravdu přesně. To ne, ne. A tohle to tam i vlastně padlo, že by to ještě potom mohlo zneužít proti ním, že to musí být někdo, komu fakt věřej. To bych se docela ráda pobavila o tom, jak můžou právě vyučující tady ty na pomoc, My už jsme to naznačili. Hmm. Je to právě třeba to povídání si o tom, co jste dělali o víkendu, ale určitě ještě víc takových, jak to říct, rad nebo typů k tomu, co můžou dělat jednoduchý kroky, aby ty studující nebo děti se cítili u nich ve třídě. Dobře, můžeme to trošičku probrat spolu? Já si myslím, že opravdu alfa omegou toho vztahu žáka a vyučujícího je to, že tam opravdu ta vazba existuje že tam je vidět, že ten vyučující má o ty žáky zájem i mimo to vyučování. To neznamená, že musí vědět všechno o nich, ale že vlastně jakoby je tam taková ta lidská linka, že trošičku dá něco o sobě vědět a zároveň, že se snaží k ním přistupovat ne jako tadyhle je nějaký problém, já musím něco změnit u toho žáka, nebo nějak toho žáka změnit, aby tohle dělal nebo tohle nedělal. Ale spíš se zaměřit na to, co změnit v té třídě, aby tenhle ten žák se tam cítil bezpečněji. Oni prostě potřebují opravdu vytvořit jako bezpečný prostředí vůbec pro tu možnost, aby se ty děti mohly vůbec něco učit. Protože pokud oni přijdou do třídy a už jsou v alarmu, tak jako prostě základní, základní jako pravidlo tady je, že jako jakmile jsme v nějakém stresu, tak se nedokážeme učit nové věci. To je prostě skoro nemožné. Takže oni i kdyby chtěli, tak to nemůžou prostě dokázat. Pojďme trošku konkrétně zkusit něco, když si představím tu třídu, představím si vyučující, představím si studující, tak co můžou ty vyučující jako prakticky, třeba dejme nějaký hry? Já teďka začnu třeba od těch starších, tam mám, mi to přijde, že to je jako úplně úžasná věc. Samozřejmě asi to není úplně aktivita, kterou by mohl začít vyučující dělat i hned, pokud je úplně nový v té třídě, ale pokud už nějakou dobu už ho trošičku znají, tak může, já tomu říkám předpověď počasí, a to si myslím, že je jakoby super věc, kdy Ono to jako je přeložený z angličtiny předpověď počasí, takže tohle tomu říkám, ale asi možná tam může být nějaký jako lepší název. Ale, a tam vlastně oni si na začátku sednou, na začátku té hodiny si sednou a můžou vlastně říct, jak se, jak se, cítí dneska, jestli jako slunečno, polojasno, jako přehánky, bouřka, prostě nějaký počasí. A tam nejde o to, že by měl ten, ten učitel nějakým způsobem zjišťovat, a proč se tak cítíš. A to je na tomto hezký, že jakmile ty žáci a studenti vědí, jaké jsou podmínky, tak jako vlastně mnohem více otevřou. A i on může říct, jak se cítí. Samozřejmě, pokud tam bude nějaký student, který se neustále cítí nějak, řekněme, bouřlivě nebo podobně, tak možná by stálo za to potom někdy v klidu mu říct, jestli by si o tom se mnou chtěl promluvit, jsem tady klidně přijít, jako vidíme, jestli prostě jestli, jestli s tím bude něco dělat nebo nepůjde něco dělat, aby se o tom s někým promluvil, protože ono někdy, když to jenom ze sebe dostane, tak už tohle tomu pomůže, že jako je vidět, že o něj někdo má zájem. U těch menších dětí tam to jde třeba taky udělat s tím, že se to vlastně udělá, že si udělají kartičky, že tam budou mít prostě sluníčko a podobně. Zároveň si to můžou spolu vytvořit, takže zase už tam zase něco spolu dělají. Potom další, další taková super hra, ale tam už ten učitel musí trošičku mít přípravu na to, protože musí mít někde nějakou, aspoň v mobilu, nějakou hudbu teda, tak to je jako nakresli hudbu. To je úplně super na jako uvolňování takových jakoby emocí, které se třeba zadržují. Takže oni prostě dostanou, žáci dostanou velký papír, dostanou nějakou jednu tušku, která se pokud možno neláme, nějakou, to jakou barvu vyloženě, si je vysvětleno, že teda jako je puštěná hudba a oni musí bez přestání pořád kreslit. A je dobrý, aby ta skladba byla nějaká taková, která se trošku vyvíjí, jakože je třeba pomalejší, pak se zrychluje. A oni prostě kreslí cokoliv. Snaží se jak jedním tahem pořád prostě kreslit. A to důležité je to pořád, protože kdyby se jako zastavovali, tak nepustí všechno, co tam je. Prostě pořád, pořád kreslit. Takže si myslím, že jsou takové věci, které pomáhají. A rozhodně dělat přestávky. Dělat přestávky. Já dokonce mám konkrétní reálný příklad toho, kdy ve třídě se uvažovalo o tom, že vyučující přesadí žáky, protože už i ke konci hodiny to bylo takové, že se moc jsme se bavili a už jako to bylo, jako, řekněme, rušivý elementy tam začaly vznikat. A pak zkusili udělat jednu, jednu, věc úplně jednoduchou. Oni tam zařadili několik kratších přestávek. Ale ta přestávka byla ne v smyslu, jako tady je přestávka, děte ven. Ta přestávka byla aktivní. To znamená, že třeba udělali to, že seděli na židli, dali si ruce pod sebe a snažili se tlakem zvednout z té židle už zase tam zapojovali nějaký smysly, zase tam prostě dochází k nějakým uvolnění, tohle to prostě udělali a pak pokračovali dál. A nakonec to mohli vyhodnotit, nemuseli vůbec přesazovat. Ta celá třída byla mnohem klidnější a jenom kvůli tomu, že tam, řekněme, doplnili k té výuce několik takhle 20, po 20 minutách, udělali takhle po 15, podle toho, jak to ten vyučující vidí. On prostě vidí, teďka tady prostě začíná být nějaký velký šum tak pojďte si všichni stoupnout, natáhněte ruce nahoru a pořádně se protahneme A teďka se protáhneme doleva, doprava, tleskneme se sousedem, prostě cokoliv. To jsou takové jako přestávky pro mozek. A zase to ulevuje tomu vlastně jako ty hladině stresu, který v té třídě, nebo těch emocí, které tam jako můžou v té třídě být. Ještě mi napadá, jsou nějaké aktivity, které reagují přímo na tu krizi, kromě toho mluvení a toho naslouchání, o kterém jsme mluvili, je jedna věc, kterou máme vždycky při sobě a to je náš dech. Kdyby prostě jsme neměli nic jiného, tak dech vždycky máme. Protože ten vyučující může pracovat s tím dechem a ze, vlastně ze smysly. Protože ty zase všechny máme při sobě. Pokud samozřejmě někdo třeba není, já nevím, slepý, tak samozřejmě tam už je to jako jo, něčem jiným. Ale když řekneme jako základně. Takže tam práce s dechem jakmile už jako je velká krize, že ten, řekněme, ten žák je v takovém zaseknutí, že má ten pocit, že vám tam prostě omdlí, že ani jako nemůže prostě pomalu mluvit, tak je důležité mu říct, aby vydechl. My často máme chuť říkat, jako nadechni se, ale on nemůže. Ale když mu řekneme, vydechni, vydechnout může vždycky. Jakmile vydechne, tak to tělo automaticky se nadechne. Potom jsou tam super věci, kdy vlastně v, jako vytřást ze sebe ten stres, který tam v tuhle chvíli je. Ale tam zase je to takový, že to musí být trošičku jako zorganizovaný, aby to mělo, mělo to, mělo smysl. To znamená, že třeba, nevím, 30 sekund úplně fakt hodně třást rukama, jako by opravdu hodně, a pak přestát a sledovat, jak se teďka cítím. Potřebuju ještě udělat to třeba třikrát, čtyřikrát to zase jako opravdu pomáhá. I v přírodě, i zvířata to vlastně, když jsou ve stresu, tak se sebe vytřesou ten stres. Je to, jestli se někdy podívejte na National Geographic, když lev tam honí gazelu a nechytne jí, tak ona vyskočí a zatře se sebou a pak prostě se nedál pás. A potom další věc samozřejmě skrze smysly existuje. Já teďka nevím už, kde jsem se k tomu dostala. Mně, co mi to líbilo, bylo takový 4, 3, 2, 1. Takže to můžeme klidně udělat celou třídu, když máme pocit, že tam je prostě něco se děje, tak my můžu udělat takovou prostě krátkou hru, říct třeba čtyři věci, které vidíte. A oni se třeba můžou zapsat, nebo jenom prostě vidět. Tři věci, na které můžeme sáhnout. Dvě věci, které slyším. Tu můžeme to různě měnit podle toho, v jakým jsme situaci. Když někde bude víc věcí, co slyším, tak to prostě přehodím. Jedna věc, kterou cítím, jakou mám chuť v puse. Když jsme u té pusy, tak vlastně, když jsme ve velkém stresu, tak často se nám stává, že nám prostě vyschne. A potřebujeme se napít. To znamená mít k dispozici aby se to dítě mohlo napít, protože ten mozek nám tam vysílá jako signál, teďka už je to se so mnou fakt hodně špatný, už mě vyschly i sliny, to už jako je konečná. Takže my potřebujeme opravdu mít tu možnost, aby se to dítě napilo. Pokud je to jednotlivec, víme, že tam už nějaký takovýhle situace nastaly v minulosti, tak prostě mít k dispozici věci, které pomůžou, nějakou deku, polštář, Potom existuje takový vlastně, jako o tom říkám, chmat, jo? ale to je vlastně, jak sám se člověk obejme. Je dobrý, že se to děti naučej. A podstatě, aby jsme vlastně tu jednu ruku měli pod paží ty, ty, a tu druhou se obejmeme takhle přes rameno a fakt jako zmačknem. A pak zase povolíme a zase sledujeme, jak se cítíme. Takže to je trošku podobné tomu vytřesávání, ale zase u některých, a tam je potřeba, aby si to dítě samo zjistilo, co mu funguje. Někdo potřebuje vytřesat, někdo potřebuje právě to, ten stisk a to, to obětí. Vůbec celkově dělat, když je to třeba kdyby to byla moje kmenová třída, tak bych postupně tam do těch třeba třídnických hodin nebo nějakých jiných se i bavila o tom, co jim pomáhá, když se necítí úplně jako dobře. Jestli si můžou vzpomenout, kdy se naposledy necítili úplně dobře a co jim z toho pomohlo. Udělat si třeba takovou hru z toho. Napsat si každý prostě, ať říká cokoliv, napsat si to na papírky, pak jim rozdat kolíčky a oni si můžou, my jsme tohle dělali v rámci, myslím, že té Sofy, když jsem byla na školení, tak jsme to dělali v rámci tohohle, mě to přišlo úžasný, že jsme dávali kolíčky, který, který, vlastně věci nám pomáhají si jakoby normalizovat, dostat se zpátky, jsou jako naše zdroje. Potom u těch starších dětí se to už může rozdělit. U těch mladších to prostě můžeme dát celkově, a u těch starších už to můžeme jakoby rozdělit podle toho, je, o jaký typ zdroje by se potom jednalo. Ale tam jde o to, co prostě jim pomáhá, aby to věděli. Protože když už jsme v té krizi, tak se na to nespomeneme. To, že jsem chtěla říct, je to ještě otázka teda sebereflexe těch e, samotných studujících a vlastně o, o tom, jak ten vyučující s něma pracuje. Těch typů je určitě ještě víc. Tak já bych ráda ještě připomněla, že pokud jsme neřekli, a jakože jsme asi neřekli úplně všechny, takže se na vás mohou rodiče i vyučující obracet v případě, že by měli zájem se dozvědět nejenom i typy, ale o tom, jak komunikovat, protože vedete kurzy o tom, jak komunikovat hmm, se zpívajícími dětmi. A ještě máte na Facebooku skupinu s názvem Proplujte pubertou, uh -huh, což uh -huh. se hodí rodičům s uh, teenagery, uh, kteří uh, nekomunikují tak, jak by asi chtěli, a aby si vzájemně rozuměli. Není to vždycky úplně jednoduchý. Já vám asi teď poděkuji za návštěvu a budu se těšit někdy příště na viděnou a naslyšenou. Já taky děkuji. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na všechny.cz.